Filmy, pohádky pro malé děti. Mňau. Ahoj, kočky. Jsem kocour Modroočko. Mám tady strašně zajímavou knihu. Je to deník. Můj deník. Tam si píšu všechno, co se mi přihodilo. Kousek vám přečtu, ano? Tak poslouchejte. Narodil jsem se, když bylo všechno zelené a plné květů. Když bylo už všechno jenom zelené a květů bylo málo, dala mě maminka sem, co teď žiju. Se mnou tu žije dvounožec. Je veliký a chodí jen po zadních, zkrátka dvounožec. Po 4 běhá jen, když mi pomáhá najít nějakou hračku, nebo když chce, abych si s ním hrál. Má tlapky docela holé, nemá drápy a ani z legrace nedovede kousnout. Musím dávat pozor, když si s ním hraju, abych mu něco neudělal. Hned mu teče červená a já dostanu pohlavek. To se urazím a uteču do pelíšku. Potom na mě volá. Očko, pojď sem, očko. Ale já nejdu, protože jsem se urazil a taky nejsem žádné očko, ale Modroočko. Očko, to je jako kočko. A já nejsem žádná obyčejná kočka. Jsem kocourek a jmenuji se Modroočko. A co to tady na tom plotě je? Tady je napsáno tajným neviditelným kočičím písmem, které se nečte očima, ale čumáčkem. Dneska přijdu, kočka Zelenoočka. Nikdo. Přišel jsem asi moc brzy. Vůbec jsem nemohl dospat, ale počkám tady. Co to je? Jakoby někdo zpívá? Že by to byla Zelenoočka? Komu se nele a nelení, tomu se zele a zelení. Kdo doma nechr a nechrní, ten chodí na sr a na srní. To vůbec mi nevadí lítat nahoru i dolů. Když mi to plní 100 dolů, plní to 100 dolů. Budu běhat po poli v horku i nepohodě, protože až přijdou lidi, bude po úrodě. Komu se nele a nelení, tomu se zele a zelení. Kdo doma nechr a nechrní, se chodí na sr a na srní. Lidi mu mě říkají, že si mám z toho brní, že prý jsem řízený, přehledím si jen zrní. A rád bych koukal na divadlo, operu i tanec, jenže kde je kultura, tam často chybí žvanec. Komu se nele a nelení, tomu se zele a zelení. Kdo doma nechr a nechrní, ten chodí na sr a na srní. Kočky, ten vám je směšný. Tak tohle kočka Zelenoočka určitě není. Ale kdo to je? Voní velice dobře. Tak, aby bylo jasno. Z koček si vůbec nic nedělám a z kocoury se peru do roztrhání. Aby bylo jasno, do jejich roztrhání. Co? Co koukáš? Tak, aby bylo jasno, já jsem křeček a budu brzo bohatý. A co tady děláš, křečku brzo bohatý? Křečkuju. Ale voníš. Kočky, ten vám voní. Mňau. Co čumíš? Čekám, až ti praskne huba, ty, a pak tě sežeru. Tak tuhle radost ti neudělám. Nechr, není ten peníze. Jejda, propadl se do země. Ale kam?
Je tady jenom taková malá díra, tam se nedostanu. Ale mohl bych třeba ochutnat tu jeho trávu, co tu nechal. Necháš to? Jdi od toho. A honem, koukej od toho žita zmizet. Dej ty pracky pryč. Mňau. Ani klásek, ani zrníčko nedostaneš, protože to žito, to je všecko moje. A všecko si ho odnesu domů. Nikomu nedám ani zrníčko.